Hezký sváteční večer, vítám vás u sportovních novin. V kanadském Edmontonu odstartovalo mistrovství světa hokejistů do 20 let. Ve skupině B, kde je i český tým, porazilo Rusko v prvním zápase Spojené státy americké 5-3. Čeští mladíci vedení trenérem Mlinkem hrají na úvod se Švédy. Nový rekordman české extraligy v počtu nazbíraných kanadských bodů, útočník Litvínova Viktor Hýbl, je ve 42 letech dál k nezastavení. Dnes v Liberci vstřelil gól, jeho tým ale prohrál 3-6. A tady už jsou další výsledky 29. S pouhými 6 body ze světového poháru na kontě odjíždí na turné čtyřmůstků trio českých skokanů na lyžích. Nejvíce se tradičně očekává od české jedničky Romana Koudelky. Vstup do sezóny šampionům NBA Los Angeles Lakers nevyšel, navíc se zranil LeBron James. Hned v následujícím utkání proti Dallasu už byl ale fit, vděčí za to i netradiční medicíně. A Lakers zvítězili i díky Jamesově brzkému uzdravení 138-115. Irský zápasník Conor McGregor si po výprasku od Chabiba Nurmagomedova brousí zuby na odvetu. Že by k ní mohlo dojít, naznačil McGregor na sociální síti. Hokejisté Slovenska uspěli v prvním zápase juniorského mistrovství světa, když dokázali porazit Švýcarsko 1-0. Jejich gólman Šimon Latko či předvedl v závěru fantastický zákrok, který si od nás zaslouží jasný palec nahoru. Tolik dnešní Sport na Nově, krásný zbytek večera a zítra se na vás budu opět těšit. Na viděnou.